Vítejte u dalšího dílu našeho podcastu. Jmenuji se Tomáš Arsov a děkuji vám, že jste se k nám dnes připojili. Máme pro vás skvělý díl plný inspirace, poznatků a vzrušujících příběhů. Ať už jste s námi od začátku nebo jste u nás poprvé, jsme tady, abychom vám přinesli to nejlepší ze života lidí. Mám tu také skvělého hosta a tím je Daniel Fiala, podnikatel a vlastník Tajné receptury, dřevokazní chub, které bojují proti civilizačním chorobám a také proti rakovině. Pohodlně se usaďte, vychutnejte si svůj oblíbený nápoj a poslouchejte, jak se ponoříme do dnešního tématu. Vítejte u pořadu Osobní prostor Tomáše Arsova. Dobrý den, Dane. Dobrý den, Tomáš. Já vás zdravím. Taky. Můžete nám říct něco o sobě a čím se zaobíráte? Dobře, takže je mi 38 let, pocházím z Českých Budovic, mám jednu dceru a podnikám od roku 2006. Nejdřív společně podnikal v oboru LED technologie a v roce 2019 potkala naši rodinu tragédie. Mě v podstatě zemřela sestra na rakovinu. Zemřela ze den na den, se dá říct. Ona žila tady v Praze, měla rakovinu děložního čípku a byl to opravdu velký šok pro celou naši rodinu, protože jsme o tom nevěděli. A tady ta událost, musím říct, že mi velmi změnila život. Bohužel dva roky na to onemocněl na rakovinu i můj otec. Ten teda rakovinu prostaty, ten se z toho, musím zaklepat, dostal. Takže ty dvě události mě velmi ovlivnily. A díky tomu, co se nám stalo naší rodině, tak jsem se začal zajímat v minulém roce o dřevokazní houby. Takže to je, v současné době se zajímám o toto. A začal jsem pátrat vzhledem tomu, co se nám stalo, nebo se sestře. Začal jsem se více zajímat o to téma rakovina. A zjistil jsem, že na některých místech na světě se rakovina vůbec nevyskytuje. A začal jsem zjišťovat, proč. Konkrétně se jedná teda o Čínu. A zjistil jsem, jak to ty naši předkové nebo předkové našich předků vlastně dělali. A to tajemství spočívá právě v dřevokazných houbách. Jako jsou vejši, čaga, hýra ústřičná, šitake, majtake. To jsou jako poměrně známé houby. A tyhle ty houby, ačkoliv se jim říká dřevokazné houby, to jsou trošku jako jesidy, tak oni se dokážou perfektně poprat s jakýmkoliv patogenem, jakýkoliv bakterií, virem, nebo nádorovou buňkou v těle, pokud se ty houby dobře upraví. Oni ty houby totiž dřevokazní obsahují chitin, oni mají hodně silnou buněčnou stěnu a je velmi obtížné dneska z těch houb jako tyhle ty látky získat. Je na to speciální technologie, ty houby se musí, když vezmu celý ten postup, musí se nejdřív najít, musí se sebrat, musí se usušit, pak se macerujou, pak se vaří a dokonce se lovou i v alkoholu. Oni obsahují látky jako beta-glukány a triterpeny, což jsou látky, které podporují imunitní systém člověka a oni dokážou perfektně nabudit a aktivovat tzv. NK buňky, což bude teďka hodně jednoduše. Ty NK buňky to je vlastně druh bílých krvinek, to je taková první ochranná linie našeho těla a tyhle ty buňky, oni právě poznají, co do toho těla patří a co ne. A pomocí apoptózy, což je jakoby systematické zneškodnění buněk, který zajišťuje tělo, je to bez zápalový nebo bez zánětlivý a dokážu to z toho těla přirozenou cestou vyloučit. Jo? A my jsme zjistili, že když dokážeme smíchat určité množství a druhy těch dřevokazných hub, uděláme z toho vlastně tady ty extrakty,
tak si dokážeme poradit s těma civilizačníma formama. Mm-hmm. Jo. Jediný problém, na který jsme narazili, byl ten, že pokud ten extrakt vyrobíme, tak on má hrozně krátkou životnost. A dneska se ten extrakt buď se konzervuje v alkoholu, nebo pomocí éček. My jsme zjistili, že se dá dobře konzervovat i v medu. Jo? Med, nedávno jsme viděli nějakou reportáž, dokonce v egyptských pyramidách našli med. Jeho stáří odhadovali na 3000 let a zjistili, že když ten med jako rozpustili, protože on byl tady jak kámen, takže neobsahoval kvasinky, plísně, ale normálně konzumní. Jo. Takže med podle vašeho zjištění je vlastně dobrý konzervant. Med je perfektní konzervant, je to vlastně jedna z málo potravin, která podléhá expiraci, pokud se nějak ten med nekontaminuje. Jo, když si doma otevřu med a budu to dávat, že jo, už s máslem, tak ten med se jako zkazí, jo, ale pokud ten med, pokud se o něj stará, no to znamená, že tam dávám čistý příbor třeba, tak ten med skutečně vydrží dlouho. Jo. To je jedna věc. A druhá věc, ten med funguje perfektně jako médium, který dokáže přenést ty extrakty z těch dřevokazníků do těla. Já vás tak poslouchám, protože vlastně já vyrábím taky, vyvím kosmetiku a ve svém portfoliu mám doplněk stravy, kde jsme využili jeden z nejpřírodnějších antioxidantů. A tak vlastně se mi líbí, jak nad tím uvažujete, protože já vlastně jsem šel taky touhle cestou přijít na tu příčinu, proč vlastně se to děje a ne jenom vlastně vzak, jako pokrývat ty symptomy, protože když je někde nějaký problém, tak je potřeba vlastně přijít na tu příčinu a přesně tam jít a vyhledávat ty přírodní nosiče, ty přírodní konzervanty. Takže proto já tak jako mlčím a hezky jako poslouchám, protože vlastně s tím úplně rezonuju a moc se mi to líbí. My jsme se snažili jít naprosto přírodní cestou. No, všechny ty extrakty jsou v podstatě bez nějakých konzervantů. Med samotné je přírodní, používáme skvělý nádoby, obal používáme klasický papír, takže chceme, aby to bylo jak přírodní, tak i ekologický. Přesně tak. Takže takhle, samozřejmě, když jsme ten výrobek, výrobek v podstatě vyrobili, nebo ty extrakty, tak se to museli ještě nechat testovat na státním zdravotním ústavu, ten med se musel posílat, nebo já říkám med, jo, ono 90% toho je med, 5% jsou ty extrakty, takže ten výrobek se musel nechat testovat na veterinárním ústavu v Jihlavě, aby to testovali na aromatické látky, těžký kovy, olovo, tuť a tak dále, aby to bylo pro toho člověka co nejvíc bezpečný. Takže tady to kolečko celý máme za sebou, nebo to je úplně jednoduchý, ale je to schválený, takže status toho výrobku je potravinový doplněk. Jo. To já vím moc dobře, protože tady v České republice vlastně se nesmí, nebo je to ze zákona, se nesmí používat, že to je léčivo, ale je to potravinový doplněk a vlastně v každé jiné zemi je to jinak, protože ty normy jsou pro každý kontinent a pro každý stát. Trošku jsme. Je to velmi přísný. My, když jsme začínali jsme jako startup minulý rok. Dneska už můžu říct, že máme už spoustu zákazníků, spoustu klientů i spoustu známých osobností. Dneska jsou naši zákazníci. Tak jsme byli takový střelci, že jsme na web napsali, obsali jsme tam několik tvrzení ze studií, které říkají, že to dokázalo pomoct lidem, co měli rakovinu a tak dále. Jenže tím, že jsme byli čím dál tím víc a víc vidět a za náma fakt stojí dobrý reference, říkám, že ukázaná platí a nejlepší reference je spokojený zákazník. A stalo se nám to, že jsme tuším měli v únoru nebo březnu letošního roku dostali kontrolu z potravinářské inspekce a vlastně až tam jsme se dozvěděli, že ten web máme celý dobrý postavený a že používáme terminologii, která se vůbec používat nemá. Jo. Takže je to tak. Napadá mi jedna věc, protože spoustu určitých diváků a posluchačů si řekne, a můžu to třeba brát preventivně? Co se, jako, zkoumali jste vlastně třeba účinek toho, protože mě to teď jako proběhlo hlavou, říkám, OK, tak já ten med chci taky. A má to vlastně nějaký účinek, když se to vezme jako preventivně, nebo se tak, aby jsme se tady nerouhali? Já mám naposlouchával řadu podcastů našich známých mykologů. Jeden z nich je i pan Jablonský, který říká právě, že dřevokazné huby se mají používat jako prevence.
Oni mají tu vlastnost, že dokážou z těla vyloučit i právě nějaký bakterie, nebezpečný patogeny, nebo buňky, které jsou napadené rakovinou třeba. To taky dokážou, jo, ale hlavní gro těch celoplastných hub je právě ta prevence. To je prevence. A co třeba, když už někdo třeba je teď v probíhající léčbě, protože vlastně i s tímto tématem já se setkávám, nechci říkat denně, ale je to okruh, který potkává i vlastně můj obor, ať jsou to rakoviny a prostě s klientkama řeším to první, a to je vypadávání vlasů. Aha. Rád bych byl, aby to nebylo, ale bohužel se to děje. A co třeba ty klientky, které už jsou třeba v léčbě, anebo mají těsně po léčbě? Takhle, ideální je kombinace té západní medicíny a východní. No, my se zabýváme tou východní, že to pochází z tradiční čínské medicíny, ale máme za tu dobu opravdu spoustu zákazníků, kteří prochází nějakou léčbou, ať je to radioterapie, ať je to chemoterapie, a mají velmi dobré zkušenosti s užíváním těch našich výrobků nebo obecně dřevokrasných hub s tou západní medicínou. Takže můžeme doporučit třeba, když je někdo v procesu léčení nebo po, že tyto produkty vašemu jsou skvělým jakoby doplňkem, že neodkazovat se jenom na to, ale spíš mít to jakoby doplněk a podpornost té léčby. Přesně tak. Oni ty houby, oni vlastně zmírňují ty vedlejší účinky té klasické léčby, takže to perfektně kombinovat. Co vás nejvíce inspiruje na vyrábění takového produktu? Úplně největší radost mi dělají právě spokojení zákazníci, když mě zavolají a děkuju mi, že jsme jim pomohli. To je pro mě vlastně největší motivace tím, že vím, co to je, když člověk onemocní rakovinou, nevím to sám na svých kůži, ale to díky mojí sestře, která mi byla velmi blízká. Tím, že naši vlastně míli, že se rozvedli, když byli 4 roky, tak já jsem byl na sestru jako velmi fixovaný, ona byla o 4 roky starší, takže znamenala pro mě víc než sestra. Ona mi suplovala určitý čas i jako maminku, že jo. Takže vím, co to je, když blízký člověk onemocní nějakou vážnou nemocí, a můj hnací motor jsou právě ty lidi, nebo ty naše zákazníci, kterým můžeme pomoct. To jste řekl moc hezky. Jaká byla největší výzva, které jste musel čelit a která vás nejvíc poznamenala? Největší výzva byla legislativa. Jsem čekal, jestli to řeknete, ale protože vím moc dobře, o čem mluvíte a kolikrát to papírování a ta legislativa mnoho podnikatelů a výrobců všeho možného odradí, protože to je tak zdlouhavý proces a je to opravdu velmi náročné. Ta legislativa je opravdu hodně přísná a dobře jsem si říkal, že to snad i vzdá, ale ta touha prostě byla silnější říct lidem, že u něco takového je. Jaký máte pracovní úspěch, na který jste hrdý? Já musím říct, že máme minimum reklamací. A mám nesmírný člověka, který jsme zaměstnali. Je to kluk, který má taky za sebou jako hodně silný příběh. Kluk, který vyrůstal v dětském domově, byl u pěstounské rodiny. Nechovali se k němu úplně jako dobře. A díky tomu, čím si prošel, tak on je strašně empatický. A my jsme ho využili v práci jako na komunikaci s našimi zákazníkama. A ta zpětná vazba, protože on fakt to dělá jako poctivě a tím, že hodně empatický, tak dokáže ty lidi jako vyslechnout a pochopit, tak máme velmi dobrou zpětnou vazbu. Jak se vyrovnáváte s tlakem, řekněme třeba v podnikání nebo v té výrobě a výzkumu? Tlak, já nějaký extra tlak jako necítím. Jediný, co mám strach, teda, je, že budeme mít málo medu. Jo, tím, že jsme to chtěli tu firmu ještě jakoby hodně posunout, tak já jsem si letos v červnu dal výlet do Číny. Byla to cesta velmi dobrodružná a dlouhá. Já jsem v podstatě jel z Českých Budějovic do Vídně, z Vídně do Pekingu, z Pekingu do Šanghaje, ze Šanghaje do Hangzhou a z Hangzhou autem do provincie, kde je největší výskyt dřevokrasných hub. Ta cesta trvala 48 hodin, bylo to velmi vyčerpávající. Už jsem samotný přelety a časový posun, abych se dozvěděl něco víc o právě té čínské medicíně, když už teda
o tom mluvím a nabízíme to tady, jak jsem si říkal, nejlepší, když tam prostě to letím a dozvím si něco přímo od místních. A dozvěděli jsme se hodně zajímavých věcí. Pro mě bylo hodně důležité, abych pochopil, jak vlastně ta Čína nebo ty Číňané vnímají ty dřevokazné houby a vůbec tu východní medicínu a jak oni vnímají ten rozdíl mezi tý západní medicíny a tý východní. Jo. V podstatě ta západní medicína je perfektní pro nějaké akutní záležitosti. Akutní záležitost je dneska infarkt, třeba nevím, mrtvice nebo nějaký úraz. Že jo. Prostě to, co je akutně hned. Přesně tak, když si zlomím nohu a mám otevřenou zlomeninu, tak mi asi nepomůže hermánek, že jo? To je, ano. Budu potřebovat. Bylo by to fajn, ale to jsem si přesně asi nikdy nestane. Tady si vždycky spomenu na ten film, jako to kdy se dáme náčme, se klikl jsou nohu a menší tam říkal, že nemohli dostat tu infuzi. Ano, na to stačí hermánek, tady už to nefunguje. A právě, že ta východní medicína, ona se dá používat perfektně na nějaké chronické záležitosti, a to je cukrovka, vysoký krevní tlak, rakovina třeba, takový ty chronické, astma, to, co se Parkinson, dlouhodobě vleče. Třeba tak, že sloučená skleróza a tak dále. Takže na to ta čínská medicína je perfektní. A v Číně je třeba zajímavý, že tam tyhle ty dřevokázné houby, jako je reishi, chaga, ten líva ústřičná, tak tam jsou klasifikovaný jako lék, u nás ne. Já jsem byl taky v Číně v roce 2019 na podzim. Já jsem tam na jedno expo za Českou republiku a bylo to vlastně taky kosmetika, léčeva. Musím říct, že vlastně pro mě bylo taky velmi inspirativní to, jak oni, jak vy jste to zmínil úplně přesně, jak oni vlastně vnímají i ty čajer, houby, jak vlastně tím léčí. A i ve škole jsme se to učili, že už 3000 let vlastně v Číně se léčilo různými způsoby. Já si myslím, že se máme stále co učit. A oni už to věděli 3000 let. Přesně, třeba houba reishi, jo. Známá houba, tak ví se říká, že to je císařská houba nebo houba nesmrtelnosti. A je to způsobeno tím, že ještě ve středověku se vědělo, že ten, kdo tady tu houbu užívá, tak se déle dožije. Oni neměli technologie, jak máme dneska, aby zjistili, že to je právě díky těm beta-glukánům a terpenům, ale vědělo se, když ten císař tu houbu dal, když ji užíval, tak se déle dožíval. Teď mi napadlo, promiňte, že vám skáču do řeči, všichni nebo většina z nás to viděli asi film Bátory. A tam přeci ta Davulie jí dávala nějaké ty houby do pití, že jo? A vlastně tam říkali, že jí to otráví tu krev. A měla ty halucinogenní stavy. Teď mi to, jak jste o tom mluvil, tak mi to vlastně napadlo, že vlastně tam, a to, že historicky hodně, to bylo hodně dávno, tam vlastně jí dávali taky ty Erzsébet Bátory dávali vlastně ty houby do pití a tím jí otrávili tu krev. Takže vlastně těma houbama se dá. Myslím si, že oni už to věděli dřív, že se s tím dá léčit a že to má takové silné účinky. Třeba zajímavá houba ještě shiitake, kterou jsem tady zmiňoval, tak jsem se dozvěděl právě v té Číně, že ty její účinky. Na ty její účinky se stěte prvně dávno, třeba za druhé světové války, kdy Američané svrhli bombu na Hirošimu na Nagasaki, tak byly velké ozáření. Bylo spoustu lidí nemocných, že jo, měli rakovinu krve, byla podobná kostní dřeň, přestali se jim vlastně tvořit bílé krvinky. A ty Japonci zjistili, že když určitý skupince lidí začali podávat tuhle tu houbu, tuši také, to jsou takové hříbky, co rostou na kmenech stromů. Já si myslím, že hodně lidí znáš také asi z jídla. Ano. Tak zjistili, že se jim začala obnovovat kostní dřeň a tvořit ty bílé krviny. Takže tam ty účinky jsou. Tyto účinky se třeba zjistili, že nedávno. Když ty lidi začnou ten med užívat, jak ho můžou užívat? Je to vlastně, že si to dají jako do pití, na lžičko nebo normálně sníst a za jak dlouho můžou čekat nějaký účinky? Stačí lžička denně, ke každému toho výrobku dáváme dokonce i dřevěnou lžičku, protože do čeho by se teda do omedu by se neměla dávat toho kovový nářadí, že jo? Takže stačí fartička denně a ten, kdo chce ten účinek ještě jako zvýšit,
tak slouží, aby nějakého nápoje zamíchat, ideálně třeba zelený čaj nebo černý čaj, ale pozor, musí ten čaj být do teploty 40 stupňů a musí to vypít. Je to z toho důvodu, že každý máme jiný spalování, jiný metabolismus, když se ten člověk vypije a popíjí to třeba po douškách, tak dostane všechny ty účinné látky do celého metabolismu. Do celého limetického systému. Jak se prolíná vaše práce do vašeho osobního života? Já bych řekl, že když jsem mluvil tím světům, tak jsem předpoklad pro sebe let a teďka, když dělám vlastně ty potřebné doplňky, tak trošičku jinak vnímám přírodu. Vnímám jinak les, jinak vnímám samozřejmě včely i dřív by bylo jedno třeba, kdybych nějakou včelu zatěl. Přimáč. Dneska už to vidím jinak. Já jsem dokonce viděl teď někde nějaký dokument a tam bylo řečeno, že vlastně, kdyby nebyly včely, tak prostě zahynem. Neexistovalo by vůbec nic. Tak oni, že oni opilujou, že jo. Díky nimi máme ovoce, že jo. Ale oni jenom jmenou včely. Oni opilujou, že jo, i dlouci, i motýly a tak dále. Ale včely jsou velmi důležité. Já jsem třeba zjistil, že jedna včela, taková zajímavost, za celý svůj život dokáže reprodukovat 1/12 lžičky medu. Což je hrozně málo, že? A tím, že ten med vlastně, co prodáváme, tak je tam zhruba 900 gramů. Tak to je teda hodně. Teď mi to taky dochází, no, protože to je teda obrovský číslo. Tak na objem toho jedné skleničky, co má 900 gramů, která teda nebo jiné vydrží to roku, když si ten člověk dává jednu lžičku denně, tak je zapotřebí zhruba 2 miliony včel. Tak to je masakr. To je hrozně, hrozně vysoký číslo. Takže nezabíjet žádný včely. Nikdo. Dane, co byste poradil lidem, kteří se chtějí věnovat čínské medicíně, anebo třeba nějakému výzkumu takovýchto produktů a výrobků? Podle mě to dává smysl. Zvlášť teda po té mojí návštěvě zase byl v Číně. Já jsem jako člověk, který je pragmatik, mám studovanou průmyslovou školu, studoval jsem tady Praze na ČVUT. Nikdy jsem neinklinoval k nějakým jako bylinkám a nebo vůbec šarlatánům, nebo jak to říct. Jo. Ale musím říct, že ta Čína, nebo ta tady čínská medicína ví, o čem mluví, ty zkušenosti tam skutečně jsou. A já jsem si to sám ověřil ve svý praxi, když je krátká, je to jeden rok, tak to skutečně funguje. Když vezmu prostě dřevokazné houby, bylinky, akupunktura, tak to funguje. Mm-hmm. Máte nějaký úspěch, na který jste hrdý? Úspěch, na který jsem hrdý, těch úspěchů je víc. Jsou to pro mě zákazníci, kterým už nepomohla vůbec ta novětní léčba. Volají nám občas lidi, kterým už od medici nadává prostě třeba pár týdnů života. A ty lidi jsou dneska na to mnohem lépe. To je jako pro mě asi největší úspěch. A to mě naplňuje. Jako, není zatím biznis už dneska, když třeba někdo může myslet, je zatím fakt jako mnohem víc. Nějaký smysl poslání? Je tam to poslání a mrzí mě, že jsem se k tomu cenu nedostal před rokem 2019. Někdy, to vím i z vlastního života, člověk musí spadnout hodně dolů a zažít si nepříjemné věci a zážitky, aby nás to někam posunulo a někam odsunulo, byť je to nepříjemné. Ale já to třeba mám taky tak, já vlastně mám tu kosmetiku, vyvíjím, vyrábím a mnohdy to lidi vidí, jakože je to nějaká honba za nějakým biznisem, ale já to třeba tak vůbec nevím, protože já to mám tak jako, že vlastně to usnadňuje těm lidem ten život. Když je to správně vyrobené, správně udělané, tak a vidím ty výsledky a ty lidi chodí, proto mám, rozumím a já tak jako přitakávám, protože to taky a ty, když vidím, jak si ty lidi spokojí, šťastní a řeknou mi, hele, mě už netrápí to, či ono, už nemám to. A já říkám, to je to nejlepší ocenění, který já jako vlastně můžu dostat. Já jsem zhruba asi před 2 lety prodal nějaký sítidla v Motolovské nemocnici na dětskou onkologii. Byl to jako velmi silný zážitek vidět prostě nemocný malý děti. Jako měl jsem to hodit před očima. A
teď jak vlastně děláme tady ty, tady tu věc, tady ty potřebné doplňky s těma houbama, tak jsem se zakontaktoval na člověka, který má nadaci dorku proti rakovině. To je kluk, který sám je s rakovinou. Tak jsme se domluvili s tím, že z každého prodaného výrobku mu budeme darovat určitou finanční část. S tím, že on ty peníze potom právě věnuje tady na ty organizace centra. Takže jsem rád, že tomu dopropojení šlo. Pomáhat u vás by platilo, pomáhat všem směry. A myslím si, že to je takové trefné. Kterou chybu jste udělal v životě, které lutujete? V životě chybu, když odbočím od biznesu teda, teďka. Jakoukoliv. Jakoukoliv chybu. Tím, že já jsem to řekl na začátku, že jsem z rozvedení rodiny, a že jsme žili sami s maminkou a s mojí sestrou, tak já mám dceru, jsem říkal, a mrzí mě, že moje dcera je též vlastně z neúplný rodiny. To byla chyba a tuto věc jsem si měl víc promyslet. Prostě nežiju ze svojí ex-přítelkyni, dceru navštěvuju a mrzí mě, že moje dcera nepozvá takovou tu plnou rodinu. To je asi největší chyba. Co byste dělal, kdybyste nebyl v současné oblasti, kde pracujete? Kdybyste neměl svůj tajný recept na léčivý med? Asi bych se věnoval těm sednům. Ta firma stále běží. Já jsem domluvil technologii a Vizmimir a vlastně vydávíme a prodáváme sepla. Hodně teďka na Praze. Na vyrostujeme základní mateřské školky. Mě tady ta práce velmi bavila. Je to taková tlučí práce, když je vidět, že se máme nějaký výsledek. Takže u toho bych asi zůstal, ale současný biznis, co jsou ty potřebné doplňky, mě na tom je mnohem víc. Kdo byl nejvíc inspirativní člověk, kterého jste potkal za svůj život? Inspirativní člověk? Je to člověk z Českých Budějovic. Je to podnikatel, velmi dobrý podnikatel, který párkrát v životě spadnul na dno, doplatil v podstatě na svý důvěřivost a vždycky se dokázal zvednout. Takže on byl pro mě taková inspirace, že všechno jde. Když se chce. Co si myslíte o současném zdravotnickém stavu v České republice? Já si myslím, že to není úplně nejhorší. Byl jsem jako tím, že já cestuju, byl jsem v řadě zemích světa, kde jsem si to zdravotnictví na mnohem, mnohem horší úrovni, že můžeme být spokojení, že tu máme nemocnice, jaký tu máme. A nemyslím si, že se na tom špatně. Děkuju moc. A co byste chtěl změnit na světě, kdyby to bylo ve vaší moci? Kdybyste měl jednu možnost něco změnit? Vadí mi, potkal jsem v životě několik lidí, kteří mě, jak bych to řekl, měli by schválit svým jednáním a svojí chamtivostí a ta závis a chamtivost je tak špatná vlastnost u lidí, tak kterou bych chtěl odbourat, kdyby to šlo. Kdyby si lidi nezáviděli a nebyli chamtiví. Mi se to líbí, jak hodně lidí vlastně říká de facto řekněme stejnou tu odpověď, že to je ta závis. Jako, jak se to napříč tou společností, ať je to jakékoliv odvětví, tak ta závis je očividně v té společnosti hodně, hodně zarytá a je vás opravdu hodně takových, který byste zmínili opravdu proti závist. Jaké máte plány do budoucna? Plány do budoucna jsou jasný. Chceme expandovat do jiných států, už se nám to daří. Otvíráme pobočku ve Vroclavi v Polsku, otvíráme pobočku v Německu,
Na Slovensku jsme, v Rakousku, začali se mi ozývat teďka spoustu lidí i z Velké Británie a z USA, takže chtěl bych tu myšlenku nebo to poslání, který děláme, rozšířit na lety do celého světa. Když se teď někdo rozhodne, že si vás chce najít a chce si vaše produkty koupit, tak kde vás najde? Na webu www.suparamedex.cz. Nedávno jsme teďka změnili název, protože já říkám, že v Čechách se úspěch neodpouští. Takže začalo vznikat spoustu konkurenčních firm, které na naší značce parazitovaly. My jsme se předtím jmenovali Medical Elix. Tím, že jsme si dostatečně neochránili ani ochrannou známku, tak jsme se přejmenovali. Dneska jsme teda Supra Medex, Supra jako Supra potravina, Med jako Medical nebo Med jako Med a X jako extrakty, Supra Medex. A na tomto webu můžou posluchači najít všechny informace o naší produktu. Super. Já vám děkuji moc za váš čas. Bylo to velmi inspirativní. Myslím si, že pro mnohý lidi velkým přínosem, protože děkuji ještě jednou za váš čas, protože čas je to, čeho máme všichni stejně bez rozdílu na to, kde jsme. A já si to hodně vážím, protože vím, jaké to je nikomu věnovat svůj vlastní čas. Přeju vám mnoho úspěchů v podnikání, expanzi do všech koutů světa. Hlavně zdravím. A asi. Jo, moc děkuji za poslání. Děkuji vám. Děkuji.